Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj, to je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečí. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, že to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. To je banger, to jsem vůbec nevěděl, co tady je. Je nám dost roku. Čau, vítám tě u nového týdne. Máme pondělí a natáčíme novej weekly vlog. A Lukáš bude držet hubu a máme tady Manga. Čau Mango. Nazdar. Tak nám pověz, co jsi dělal o víkendu. Spal jsem. Mango spal. Mango se připravuje a hibernuje. On se ukládá k zimnímu spánku. No, tolik kokínek jsem nesnědl ani za celou celý rok. Mango přijde za po týdnu kam a bude pupek tak dvakrát větší. No, on bude stejně velký jak ty za chvíli. Co? Já nejsem velký. Jsi velký. Nejsem. Jsi. Kamo. Dobře, jsi tlustý. Nejsem. Všichni jste tlustí. Co ty se směješ, ty tlustí? Právě tady řešíme s Mangem, že bych chtěl hrát Xbox a Forzu. On by chtěl být taky streamer. No, každopádně jsme na cestě do Prahy na Xbox nějaký festival a budeme streamovat. Já budu dneska streamer. Ty tam budeš streamovat? No, budeme vysílat živě. Jo. Budeme kecat o různých věcech, jakoby celkově jako rozhovor. Plus o nové Forze samozřejmě, budeme dělat novou soutěž o Forzou. Maugli, ty už jsi hrál novou Forzu? Nehrál, já chci vyhrát novou Forzu. A Xbox k tomu. Až budeš moc, tak přijedeš za náma a zahrám si Forzu. Tak jo. Moc bavoračku tam je. Já vím, já jsem koukal. Jo, ty jsi koukal, jo? Mhm. Tak to je dobře. Takže my dneska jedeme do Prahy na autočku prostě, na půl hodiny. Možná na hoďku. Jinak to je další věc, no, spousta lidí se ptalo, že už nemám Mercedes. Tak mám, akorát jsem nebyl schopný ho zavést do Mercedesu, do Ostravy, aby mi udělali ty brzdy. Měl jsem kámo zbouchané desky i kotouče přední. A už jsi sehnal nějakou kastlinu na svoji novou stavbu? Ne, ale mám vylínutovi. Jo? A určitě furt to samou? Musím kámo přijít a pobavit se. Dobře. S kým jako? Se mnou. A proč s Lukášem? A s kým? Tak kámo s někým, kdo tomu rozumí třeba. Tak takového nikoho neznám. Ajíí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  Kapr a vole Redlo vrači chrápe pro jistotu. No, vychlastali s kaprem? Jo, vychlastali s kaprem. Kámo, my furt pijeme, přijeď. Jo, jedu. Já teď kámo stavám každý den v 7 hodin ráno. Hej, 3 dny po sobě vstám 7. A dost. Protože byl 3 dny doma celý den. A dost. Jinak hlaška a dost se taky už docela chytla, kámo. Jsem si všiml. A dost. No, dobré, co ty jdeš streamovat? Jdeme do práce. Tak Rendov debry na šichtu. Jo, jde na šichtu. Jo.
Já se budu dívat. Tak jo, tak se uvidíme na streamu u Redolfa. Tak jo, tak ahoj. Tak zatím, pán. Čau. Mohli jsme letět letadlem. Nebo helikoptérou. Máme si helikoptéru. Já dám donate call na helikoptéru. Tak jo. My jsme točili pro Microsoft video a ta jedna slečna, co s náma lítala, tak ona dělá v Microsoftu. A ona říkala, že když bude mě chtít a bude mít let, takže klidně nazveme. Tak oni musí třeba i dělat ty nucené lety, jo. aby věděli, že jako všechno v pořádku. Jo. A aby ty stroje nestaly, takže oni to snaží nějak vyplňovat. Je, tak jestli je někdo tak jsou to tady ti tři. Co to vole je? Rychle a zběsile vole Slimak Edition? To je nějaký debilní vtip, ty vole. Nevěřím. A tak to je Polak, že? To je ještě horší. Tukrát dáme pauzičku na benzínce. A čo, jako ceny paliva jsou fakt hrot a to tanku 95 jsem si říkal, že tam nebudu hrotit na tanku třeba za 15 kil a 40 korun a rost. Tak podáváme hlášení, právě jsme dorazili do Prahy a z Rendiou jsme dávali ještě stream na jeho Twitchi po cestě, bylo tam dost lidí, byl jsem velmi překvapen a vařili jsme si vajca a tak, takže byla sranda docela. Lidi z toho nedělali storička, takže styl. O, vařili jsme si vajíce, no, kdyby vás zajímalo, co to znamená, tak se pojďte k Randolfovi na záznam streamu. Myslím, že to tam rychle najdete, protože jsme to tam probírali asi tak 3/4 hodiny. Každopádně já se do teďka pobalit věci, dovolil jsem i věci do soutěže vlastně na ten stream, takže teďka pobalím a jedem, jsme úplně nahoře a jedeme úplně dolů. Tak, my jsme tady trošku s předstihem a jsme v Game World. Je tady úplně miliarda her. Tady máme studio, ve kterém budeme vysílat. My jsme šli s Randolfem aktivně rozměňovat drobné a zjistili jsme, že to je všechno zdarma. Bracho, to jsem hrál jenom na kompu a v Americe. Taku. Oj! Randolf prohrál, jdeme dál. To jsou dvě patra obrovské a plné her. O, kamo, dívej! Styl. A je tu hodně. To je banger, to jsem vůbec nevěděl, co tady je. Jsi rád, že jsi jel? Fest. To je pro... Hej. To přijede... Ne, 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 kamo. Tak to si děláš prdel. Tak to si děláš prdel, kamo. Do prdel. Kamo... Hej, čum. Kamo, čum. What the fuck? To si děláš prdel? Kamo, to jsem hrál mez... Kamo, tak yes. Kamo, ty bedničky. Ale jsem se zamiloval asi. Tady je Unreal Tournament, kamo. To běž do prdele. Duke ne! Kamo, to si děláš prdel? To je co, to je... Age of Empires nebo World of Warcraft, že? Kamo, ne. Proč? Proč? Já chci. Kamu. Yes. A jedeš. O, jak to hořelo. Tak to běž do prdele. Nice. Já prostě vidím jenom tmu. Auto. Kamu, to je kruté. Co to vydal? Carmageddon, to jsem hrál. Yes. Styl. Tady jsou bitky. To už je moc nové. Sega, hej kámo, na tom jsem reálně vyrůstal. Přesně na tom jsem vyrůstal a hrál jsem Želvy Ninja. Aladdin. Ne, tak to je top. Reálně na tomhle jsem vyrůstal na těchto hrách prostě. Akorát nevím, jak budu hrát, když musím držet kameru. Tohle je skakačka. Yes. Yes. Nemám jak to udělat. Hraju jednou rukou. Kamo, já jsem se zamiloval. Kazetky, jo. Jsou fakt? Yes. Kamo, já jsem přesně tuhle konzoli měl. Ježek Sonic. Kamo, to je úplná kultovka. Pokračujem, tady je Xbox. Tady je Xbox. Kamo. Tady je další Xbox, tady jsou 360 už. Hej, já jsem tady. Kamo, já jsem... Jak mám asi střílet, když ho volám jednou rukou? Stoj! Tak ty chodíš a střílím. Ty vole, to je styl.
To je fakt styl. To je fakt styl. To je fakt styl. Máš ty chutu střílíš, máš ty chvíličky, kde střílíš, kam? Tak jdem. A dávaj. Tak to mě pos... Bacha, bacha. Počkej, tady jsem já. Já nevím, ty jsi oba. Ne, já jsem tady vpravo. Kámo, dívej mi to. Aha, jo, to myslím tak. Jak se vím? Nevím. Jsem tam se rozeskrý. Jak se přebíjí? Vystřel ven do boku. Já nevím, kde mi vítají ty kůži vůbec, kam mě to nevím. Tohle je rozkvíze, tohle je rozkvíze. Ty akorát neumíš mířit, kamo. Ne, tohle je rozbit. Redo, teď se ukáže, jaký jsi doopravdy motorkář. Jak mám jet? Tak počkej, já to tady položím. Randolfa, jak se teď ukázalo, kdo je tady dobrý? Pojď, zatančíme si. Kdo je tady správný motorkář? Já jsem spadl. Je tady máš skutry. Hej, to je tu kamo mazec. To je styl. Co to je? Tak já zachráním holuby tady z točících dveří a Randolf mě tam zasekne. To mám za to. To mám za to, že jsem zachránil holuba. On zas žere, kamo. On zas žere. Tak kde jsem to nastavit, že? Děkuji, ale já jsem to přesně věděl, kaj, opět. Tak pojďme na ty duny s tou Českou na Českou. Ne, tak já tady nastavím drifták a teď jsem si vzpomněl na to, když jsem byl u tebe. A seděl jsem tam na tom playseatu a ty si hodinu a potom nastavoval ten handling. Ne, teď ještě to nefunguje. Jo, teď nefunguje plyn, no, teď ty gumy jsou moc to. A já jsem tam se a říkám, Lukáši, já už si budu muset jít domů, ale tak dík, fakt jsem se rád zkusil. A sednul jsem auto a jel jsem domů. Randolfe, tak co? Jdem se, svést ještě tu skluzatku? Kámo, já se na tím přemýšlel, ale já nejdem, nebolím. Jaj. My jsme dostali výslužku, byl tam taky velký dort, Forza Horizon ovladač. Jdem domů. Řekl jsem, že to bude na půl hoďky, nakonec to byly 2 hodiny. Tady jsme se zasekali, kam mám jít, počkej. A víc jsme se zasekali. Já ale nevím kam, tam? Jo, víc, když jsme to byli před 6. No, a je 9. Takže jsme se trošičku zasekali, vlastně mi to asi ani nevadí, protože to bylo fajn. Pokecali jsme s Honzou, byla sranda na streamu a tak no. Takže teďka musíme nějakým způsobem najít auto, tam se nám to povede. A jdeme se najíst. A jdeme se najíst, máme hlad. Celou cestu jsme netočili weekly vlog, protože... Jsme celou cestu streamovali. Úplně celou cestu a je to mega zábava. Takže proto jsme netočili weekly vlog. Takže jenom ať víš, je 1:45, my jsme v Kopřivnici, za chvíli jsme doma a trošku se nám to protáhlo, ale bylo to fajn. Bylo to super, já si myslím, že zítra nestíhám nemocnici, takže půjdu ve středu. Šokující! Šokující! Jsme na cestě domů a stojí tady Hanovo auto, tak jsme si řekli. Kam to máme? Tady? Tak? Na boční? Nevím. Kámo, vůbec mu to nebude jasné, že? Tomu nedojde určitě. Ne, já si taky myslím. Jak to tam? Tak počkej. Jak Petr ty štuba, tak nás vezmu. Řekl, že to je feláka. Je 15 koní a víc. No, tak to minimálně. Ne, mám pomokrou tu. Jinak je nám dost roku a... Bracho, tomu vůbec nedojde. Počkej, jo, mě má napadat. Čum. Kamo, tak to jsme tu na chodit auty. Tak to já bych nemohl s tím dal, kamo, 200 raky.
Každou jízdu si máš auto zkontrolovat. To je fakt. Tomáš. Máme jinak Hana rádi. Strašně, ale... To se vybíselo. Tak ten timing. Co ty si za p***o? Ty jsi s tím jel? To nevším. Máme tady úterý. A my jsme včera s Randolfem streamovali a na streamu u Randolfa jsme polepili auto. A kámo, přesně jsme říkali, že si to nevšimneš. A já jsem si říkal, ono něco odletělo ze předu. Tak to bylo kus nálepky, aha. Dobré. No vidíš to, to jsou koni navíc. No takže ještě jednou, máme tady úterý. Ty si to fakt nevšim, kámo? Někdo to říkal na streamu. Já ne, počkej, Randolf to říkal, že nebudeme mu lepit okno, ať si nevšimne těch světel. A ty si řík, aj tak nevšim, kámo. Ne, já jsem prostě ráno přišel, vidím to, co to zase je, tak jsem to postrhával a jel jsem. Jinak, nějaké pokroky s 92, už je tam ta vodní pumpa, nebo spíš ten nastavec na vodu. Včera jsme volali se Standou Bezouškou, ukázal nám, odkud máme vést mazání turba a všechny jakoby věci okolo. Han dneska přidělává, kečtenky. Už je to už hotové? Ne, mám už dlouho šroubky. Budou tam dva. Já vymyslel, že to schováme tady do tyhle škvíry. A vlastně povede to tady odsaď. Já jsem si kam díval, že musíme obmotat úplně všecko tou omotávkou. I přijde tohle, jo. Oni to mají. Takže... Asi jo, protože tady je strašně blízko tam voda. No, tak. No. Bude muset teplo co nejvíc krotit všude. A jinak asi nic se neudálo takového. Byl tu Michal Reichert, to už minulý týden, to jsem dával. Tak mi nám radil ještě trošku s interkulerem. Řešili jsme tu lištu. Aha. Vlastně jsem se dovolal Peťovi Matušíkovi. Jo, a co říkal? Že to asi udělá. Že sice mu teďka odpadli nějací lidi, takže možná, že to chvilku díl potrvá. Aha. Ale že to asi vyrobí. Já jsem mu poslal ještě držáky na křídlo na Evo. Jo, to mi teďka volal, že tě mám sprcat za to, že jsi to ještě neposlal. Poslal jsem mu to? Jo? V noci? Teď mi volal, ne, já jsem to ještě neposlal. Jo, já jsem mu to poslal v noci. Jakže ne? 3.13 jsem mu to posílal. A dost! A dost! Takže tak, vzadu se vlastně neudálo nic asi. Jo, tu hadici vlastně. Tuhle hadici. A ještě tuhle. Tu vratku. Jo. Tady tohle. A jinak, jinak nic asi se neudálo, no zajímavého na tom. Máme taky zase. Dneska nevíš? Jaké díly? Z Rishopu? Jo, protože mi psali včera, že bylo expedováno. Takže dneska to bude? Takže si myslím, že dneska by to mělo přijít. To bylo boží. A jdeme objednat další díly z Rishopu? Tak jdeme na to asi. Je tam i ten poťak? Jo, ten jsem ti posílal jako první. Na to se vůbec netěším. Vysvětlíme si, proč ho budeme objednávat, i když samozřejmě nemusel by tam být úplně takový, ale já to chci mít všecko úplně total pintlich. Takže vezmeme noťas a jdeme na to. My řešíme, protože máme vlastně, tady je lanko teďka na plynu. My tam potřebujeme kvůli ALSu a dalším věcem udělat elektronický plyn. A já i kvůli Brexitu může dojít k mírnému zdržení zásilky. No tak to je top. Tohle stojí kolik? 1500? 1500. Tohle stojí 13 000. Podle mě to umí to samé, ne? Jako dělá to samé, akorát to je přímo uspůsobené, no, jasně, na ten pedal box. Či tady jsou přímo jakoby výčlenky na tom, na které to jako nasadíš a uděláš z toho prostě elektronický plyn. Což je samozřejmě ta nejlepší varianta. Dá se to udělat tak, že by se tam mohli nějak nabastlit tohle, ale já chci, ať zrovna plyn funguje úplně na 1000%. Nejsem označený z té částky, ale asi do toho půjdem a objednáme tenhle kousek, aby jsme to měli úplně total 100%. Takhle to doporučuje i výrobce a tak, no. Samozřejmě dá se to udělat i jinak, levněji, ale jak říkám, já to chci mít prostě úplně OG, tak jak to má být. Takže... Mm.
Kamo, to je třeba taková věc, víš co, a my za to zdáme tolik peněz, kamo. No, ještě zváme Ježkovi, poradíme se s ním, ale asi nám nic jiného nezbyde, aby jsme to měli úplně tak, jak chceme. Tak, aby jsme měli představu, tak jsme koupili fitinku, tady tuhle fitinku a protokové oko a záslepku. Což je, vše tady tohle je po dvou kusech, jinak je to všecko po jednom. A je to 1060 korun. Mně jebne. Mně jebne. Za takové blbosti prostě, ale tak... Kámo, to protokové oko je docela drahé, že? No, na to, že ho budeme vařit, tak je... 355 korun, budeme ho vařit, jo? Mhm. Banjo, banjo. Nemám si radši dva, když to budeme vařit? No, to další 350. Já vím, ale nestratí se to, kámo, radši než čekat. Koudy, jestli to posereš, tak jsme v prdeli. Nemáme druhé. Teď přichází ta hezčí chvíle. Tada. Tak, zadáš kód. Dáš OK. Přepočítávám a sleva je na světě. Plus pošta zdarma. A dárek. Co si vemem? Klíčenku? To nevadí. Tak to vemem. Ano, samolepku. Samolepku ne. Tak, klíčenku. A tak to funguje. Čekáme na oběd. Já jsem se zgrcal pomerančem, protože jsem další král pomeranč. Musím si ji převlézt, nebo to bude ostuda. Kapr mezi tím postříhal weekly vlog. Už v pondělí. Kecáš. Ty vole. Kapr, ty jsi tak chulánej, ty vole. A fakt? Je to tady. Dneska se na to jenom dívám a jediný co, jak jsem tam dohodil, zabijem. Aha, takže dneska nic neděláš, jenom si díváš do monitoru, jo? Pondělí teď nic nedělal a vlastně včera. Včera to jakože stříhal někdy mezi časem, no. V podstatě jenom naskládal záběry za sebe. On má automat, kámo, a to naháže záběry za sebe a já, dobré, říkám, to stejně nepozná. Proto může stříhat v rukavicích boxerských, kámo. Jo, jo. Protože Mike Tyson. Tak teď, jelikož prostě jsem upgradeoval software, už vidím ve 4K, tak se mi to stříhá rychle. Kapr, ty trénuješ, kámo, na stříhačský oktagon, že jo? Každopádně dneska nás čeká. Docela náročný den, teď čekáme na oběd, ten je náročnější asi. A potom musíme jít chystat věci, v pět mám ještě schůzku a musíme jít chystat grafiky. A musíme jít s tom všem, možná i s ostatními, balit e-shop, protože nejlepší není úplně dobře. Takže budeme dneska baliči na e-shopu ještě. Takže to bude docela zábavné. A ještě musíme nachystat textil do tiskárny pro Doryho, kamo hlavně. Musí vytisknout co nejdřív. Takže to je asi všecko. Randovi na hajzlu, to nepůjde asi vidět. To tam furt je? To stojí? Ježíš, tak si honit péro, nechte honit, ne? Já? Co hej, co ti je? More, co ti je? Come on, zamrzl jak Windows. Ne, jsem se spadl na třikrát, po co se mi vyletí. Kde máš tlačítko restart? Musím se nechat vytetovat. Co ten Han volal ti? No, on si zapomněl jsem dát ty samolepky z těch předních světů, on si ani nevšim, kámo. No však, to byl plán, takže to vyšlo dobré. Já říkám, a co ty samolepky na těch světlech? A on. Co? Já byl nasraný? Pohodě. On věděl, že jsme p***le. On věděl, že jsme to byli my, jo. Tak, ne, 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 kámo. Jak na to mohl přijít, v kolik jsi šel spát? Ve tři něco. Až pět. Proč to děláš? Pracoval. Jo? Jedu pro oběd. Já vím. Ať máš co srát. A co je to za polívku? Polívek moc není už. Co? Už byly jenom tři. Pro šest lidí. A co mám za polívku? Co tam Michaj za track? Hraju se na tebe. Opaka, opaka. Je za tebou sruka. Někdo večí ti? Ne, já tady šouka, máš ten polívku. Kdo? Lukáš, aby to nás zničil. Pani, dobré papani. Jo. Hej vole, namočil jsem si ruku do toho. Au, ty demente. Hej, proč mi to zavírá? Au, to bolí.
Vypadni! Nesedej si tu, běž se sem někam jít. Toma, jsem zařadil při, jsem zařadil při hře vídla, vole. Na grilu. Na grilu. Co mě natočený? Neměl. Hele, tak co říkáš na tento typ videí? Můžeme klidně se přetransformovat a můžeme je točit takové věci, jestli chceš, Hane. Budeme házet pneumatikou a budeme se trefovat na odtahovce na body. A hlavně z toho budeš mít dvojnásobně větší plat. Ne. Pusto. Si ty to líbí, ne? Ten dělá na inspiraci. Dneska večer na streamu kutalíme sudy. 20, člověk má 20 tisíc, tak co tam bere? Mě zajímá, kamo. Jestli tam je střih, a pak že... Ty to byla to video. A už mi to nebaví, vole, jebem na to. A nebo já. Jo, tak tohle bylo vážně skvělý video. Mě by fakt zajímalo, jak jeho nevrálo, kamo, asi ne. No já doufám, jako, že je normální, víš to. Že pak si řekne prostě... A není s ním jeden nějaký rozhovor, jako veřejně? Že to dělá jen pro content, víš, ale ve skutečnosti, že je normální. Jako když se s ním bavíš, tak jo. Jako... A kolik má ten jeho track, kamo? Track? Ten kamo, má... to má třeba raketu. 6 milionů? Kolik má nejsledovanější video? No, 10 milionů, bráško, skoro. 9,5 milionů má ten track. Holy jsme tady, musadek, šílené. A fakt to tam je. Jo, šílené koho štěstí. Ale i tak. 46 milionů, kamo. Poslední, kdo opustí věřivku, vyhrává 10 tisíc. 4,2 milionů. A 9,5, kolik má od Fetyho to kontroverzní? Fety má 801 tisíc, jo. 12. Tak, svět je ještě trochu pořádku, kamo. Styl. Hane, kašlem na auta. Napiš to tam, ne? A co budeme dělat? Jako tohle? Připrav pneumatiky a půjdeme hrát Super Challenge! Kapře, tak co? Končíme zvyklý vlogama a jdem točit challenge? Tak já si myslím, že kapr by byl pro. Já se snažím, co by myslel. Tak to bych opravdu zvážil, Lukáši. Já si myslím, že to fakt bude stát za to. A bude to opravdu šílené. Já už jsem připravený, teď ty. Kamo, Hanovi se zesypal svět, podle mě teďka. Já si asi koupím tu garáž, vole, co máš u ubytovek a budu tam sám. Hej, ta kočka mě opět vytáčí, kam. Ale to je Borísek. Zkusí něco říct do Borískovi. Ono letěl do vesmíru a potom spadl a zase žije. Vyhrál Fizi? Fizi o překvapení, brácho, kolik to stojí? Co? Nevyhrál Fizi brácho, jdi dolů, kolik stojí ta krabice? 11,20. Kámo, bysme měli zdražit zase. Ne, pojďme si složit Lukášovi na Fizi o překvapení. Luky bude mi narozeniny, ne? Ne, hej, běžte do prdele. Yes! Kámo, já koupím Lukášovi Fizi Crew Manigan. Zapomeň, vole. Jestli to sem dotáhneš, tak to rituálně zapálím a tebe zapálím s tou pistolí, vole. Nebo mu koupím fyzi o překvapení. Já to ti pak koupím, Lukáš. Co já si pak uvědomím, že taky mi vám narostky a mohl bys mi něco koupit. Jinak, mohl bys přijít aspoň na moje oslavu, když už si pozvali. Donate go na streamu na fyzi hover. Proč nepřišel moje oslavu? Přišel. Proč nepřišel moje oslavu? Jste přišel, moje slavu. Kamo, já jsem byl vytížen. Letos bych to mohl zvládnout, když bydlíš asi 60 metrů ode mě. Ležel jsi doma. Neležel jsem doma. Nela mi říká, že se ti nechtěla. Nela chtěla přijet. Jo? Ukaši. Běda ti, jak letos nebudeš mít ten nafukovací hrad. No, jestli bude ten nafukovací hrad, který by měl být teda, tak ty tady si to pro nebudeš. Tak jo. Vidí vás poza plotu a budeš, jak v té pohádce za plotom. Pohoda. Taká šipka, vole. Morálka, nějaká, ne? Šéf přišel, díko. Máte hotový, popral jsem se s Randolfem, šílené. Kámo, ale to lízla i mě, vole. Ta sedla.
Co v tom je, vole? No právě. Já dostanu strašnou, kamo, to vím. To je to nejhorší, kamo. Kamo, on bubla jak Etna. Ne, já jsem v klidu, já mám plán. Co se bojíš furt, co je? Mi teďka došlo, že si tam můžeme nastěhovat všichni. Vidíme z toho poschodí ve postele tady. Bude to jak takový tábože jednou. Prdele. Co to mi všichni jdete, kde to spadlo? Kamo, tohle v tom bylo. Tak. Se za postoj, vole. Paní Veďucko, oni sa bijú. Se za postoj, kámo. No. Ja přesně vím, kámo, proč si vyrůstal ve Frenštátě, bo to by si v Ostrově nepřišel ani minutu. Pojďme ty trička dělat. Vypadni! Krabice! Ty nahážu tam, ale tam zastrkám, jak srdinku. Krabice mu dej! Hej, ty k***. Víš, ty do... Jo, volal jsem ti, počkej, já řeším, kdož to vědět. Volal jsem ti, že jsem se rozhodl, že to uděláme spolu. Pevnost Bojard, toto. Ale zmrzní tam. To je jedno, on to neodemkne. Kapr, vole, dělej něco, ale. Já natáčím. Dělej něco, něco smysluplného. No, kapr, vole. Násilí do pracoviště. Nikdy pičo z té volita. Koho kameruješ? Kur! Pojďme Lukášovi zlomit klíče. Tady ten je drahý. Ten může žít dvakrát. Esko? Esko. Aha. Ne, Xesko tam. Tak to bude na Evo. Já bych mu večer udělal něco s autama. A Esek tam je kolik? Kde? Jestli bude parkovat venku dodavku, zajde mu ji polepit. A zavolám Hanovi. To bude odklata? Jo. Co kdybychom to polepili Evo? Já bych mu tam nenapadně nalepil někde nalepí ani žerendo. Super bračka, se snaží to zatfáknout. Jsem to skl... Kapr, vole, tady budu to dělat. Kapr, už to máš postříhané? Jo, stříhám teďkom. Když natáčíš, tak to nemůžeš mít postříhané asi, ne? To je logika, vole. Pokud natáčíš, proč to rovnou nestříháš v tom, vole? Střih a jedu. Pa, budu pauzovat, vole. Nemusím stříhat, když to pauznu. Mka, že? Tady ta morálka šla úplně do... Ale úplně... Ale s tím, že přišel Lukáš. Přišel kapr, vole. Já jsem tady nepromluvil ani slovo, já jsem si šel pro nákup. Kamo, kde mám ten monster? V tom nákupu, ty inteligente. Protože tady... Protože jste mě rychle nechali od nákupu odejít. Děláš tu ťapinku. Co ti potom? Co ta buchta za omoce? Ty jsi měl tu z toho fritku za ten omoc, jo? To je jiný Don Juan, ty vole. Ty vole, perveres. Perveres. A víte, co je nejlepší? Já to tam nemusím dávat. No, ale já to řeknu Lukášu, že ty záběry jsou a že je tam máš dát. Kamo, je úterý, pravděpodobně, že si na to vzpomenete v pondělí, je nulová. Hezrofa, ty to tam vůbec ještě předpokládám do té tiskárny, že? Ty p***, to je v pohodě. Ne, to ti strhne tu papku z bagetu. Hej, děláš si prdel, vole! To je bude nejtáčit, píšo! Hej, si to na přesouvu! A to... Ty krele! Jdi do prdele! Kamo, kolik ty vážíš, ty mamrde? Pro 80 kilo! To je ho! Ach jo. To nejsou M-ka. Co každý ty život robí, ty Zadec! Ty jo, ty prachy!
Z něho se sypou prachy, dělej, pokračuj, vole. No, dobře ti tak. Ne, se to změnil tomu. Hej, vy si pán si přivonový práci, vy to padne. No to jo. Ty vole, no to je prachu. Hm? Čeho na načas chce hrát? Hej, tu je, mám 10. A nemůžu najít. Kámo, mám za příště klupit, to neodlapíš. Já se počkej, bylo tady postavím krabici zase. Vypadni! To jsem se chlap. Tady jsou, jo? Au. A já vím, že někde potřeba patla, že? Mě vidět ponožku. Běž do prděle. Já ji nemám! Au! Mě vidět ponožku. Nemám, tam je někde, tam? Je, tam jsem asi malý, abys tam byl, co? Tak kde mi čukle, bo mi to p***. Tak k***i do p***i, ty vole. Kámo, já to nechci pípat. P***a, vole. Tady stojí práce, vole. Já jsem náhodou viděla za tu chvilku. Ty jo, no. Ještě ne, asi. Lukáš? A ty nevíc, se tu nastíhala, to stojí za p***u. Není ještě nám sebral místo na kancel. Jo. Fakt. Já tady taky nemusím vůbec být? Jako, doslova ne? To jsem čekal. Co se budu bojit? Neboj se už, ne? To jsem se chlap. Ty se točíš. V novém weekly vlogu si ukážeme, jak Randolfovi rozbijeme zářivku o hlavu. Šokující. To je opravdu šílené, tak to bych opravdu nečekal. Co ty na to říkáš, Randolfe? Co si říkáš, že tam máš kovový plat v Vietnamu, tak? To vypadá jak ment. Ano, to je ment totiž, to je tím. Co to za zřivka? Nevím, naručí do prdala, ona pak praskne, to jsem viděl jako video. To nevěděl, že to má. Dobrý, co to bude? Dvakrát si zburkujeme bez okurek. 15 minut. To je styl. Štěkej. Zaštěkej. A já tě vytáhli, man. Kde je do prdele? Hej, já musím něco dělat. Tam měl bys, bo, fakt. Proč nemůžeme natáčet s tímhle? Jo, no. No, natáčet mi kamo. To máš úplně nejvíc save, ani lidi nic neřekne. Ty jsi nevěděl, že to má. Než jo, pustička. Tak, my nejsme streamery, takže musíme něco dělat. To co mi dělat teď? Kdybyste se ptali, proč nevychází videa, tak buď na to kapry jebe, anebo je mrtvý. Ne, ukáž tam zpátky, ukáže. Dej tam DJ Lucky Ball. A tady. Hej, je docela. To tohle je genius. Zavařené turbo je top. Ukáž ho, promiň, promiň. Ještě genius se tam hrvká. Zavařené turbo a potom tady ještě hlavně tohle. A pak, že nejsou videa. Videa jsou. Reálně. Sumunovaný. Reálně nechci vědět, co si o nás musí myslet sousedi, hej. Prostě, jako, řekni mi schválně svůj názor, co by si myslel, kdyby si jela kolem nějakého baráku. Hej, kam se kolik je to aut? Jsem pokrat. Hej, tady jsou všude jenom auta. A ikra. A ikra. Mě jebe. Jane, ty tady stojíš, kdyby to tu patřilo. Han, kdyby se posunul tam. Lloydy, kdyby se posunul tady. Jo? Jo? Podívej se, vole! Jak parkujete tady vy dva s kaprem, vole? Jak ředitele vapenky, vole? Já jak parkuju, do mě se nenaváže. Hej, kamo, tady jsi mohl zaparkovat klidně úplně tam. Tak si to zkus. Tak není problém. Hoši, to je konec tady. Nebo dostane karbon, ty vole, roztavuje se přes půl parkoviště. No určitě, vole. Zdár? Díky. A
No, nechám. Dáte si kokinka? Chcete něco? No. Hej, co jsi to koupil za kokina, Randolfe? Co? Jamky všechny různé. Jako kamo. Kamo, byl jsem v Penny a vzal jsem od každého něco, nic jiného tam nebylo. Jsem naštvaný, počkej. Proč jsi naštvaný, Vaše? To jsou všechno různé dobré kokina. Nic jsme... moc. Tak čus. Jak to jde? Ty už streamuješ? Ne, dívej, he. Ještě nejsem schválené, máš štěstí, za chvíli budu schválené, asi v hajzlu, bude tam DJ Kulička. A ty ještě nestreamuješ? Ne. Jak to? Zapijem to za chvíličku. Čau, Šimone! Hey. Stihl jsem to? V limitu? Právě se to neměřil, ale už jsem tady usnul. Proč? Čekání na tebe. Ne, to není pravda. Tak pojď. Tak jdeme, tak to puštěj na telku, ne? My toho s Lloydem budeme objednávat věci na turbo. Haně, jak se máš? Dobrý. Ty jsi nějaký to? Tichý. Ty jsme na garaži sám, tak jako co? Tak jestli kapeš, jakože mluvím sám pro sebe jenom. Aha. V hlavě. Mi stačí teďka už. Dobře. Kam jedeš? Je ti horko? Ale prosím tě. Tak ty můžeš pojít chcíkat brzdit, jo? Kamil, mi tady jak chcíkal jsem po tobě? Jo. Skončil jsi, bro. Chceš udělat to? Ožech? Já jsem byl v barbershopu, oni mi tak ožehlovali vlasy. No co je? Šokující, u Randolfa hořelo. To bude šokující. Ale kámo, do zatáčím doleva a jede to... Doleva! Kamo, já ti tak zbiju, přece nám dvou. Šimon, ty to máš prostě teď, že to točíš, kamo. Tenhle týden to fakt budu hrotit s natáčením, abyste měli fakt co nejvíc materiálu a věděli, co všecko se děje. Takže já teďka vyložit ještě auto a ještě vezu klientovi na čeladnou nějaké věci, co potřebuju na aktivaci, jednu, co mají. Takže pojedu ještě teďka na čeladnou odvez věci a pak jdu domů. Dám si vanu, protože je zima. Je. Yeah. A budem spát. Je zima. Hrozná zima. Dobré ráno. Dneska jsem měl mít trošku jiný den, než jsem zjistil, že budu mít. A to proto, protože... Měl jsem jít do Prahy a měl jsem jet hrát pro Monster na jednu party z Nereš. A měl jsem jet na Autokult, vlastně Ondra z Fastru, tak oni točí podcasty, byl tam i Michal, byl tam Marko, byl tam spousta jako autíčkářů. A tam jsem měl dneska jet. A tak nějak jsem se dozvěděl, že Nerešáci zrušili kvůli té covidové situaci, zrušili ten koncert. Takže jsem úplně totálně rozbil celý den a uvažuji, co s tím. Jestli to vyhrotit a vzít si všechny věci ze čtvrtka, anebo si dám dneska trošku chill. Takže ještě uvidíme. Minimálně budeme chystat nějaký textil, budeme dělat objednávky věcí, protože čím víc narůstají Vánoce, tak tím víc zakazek je. Ale my to hodně jakoby skrečujeme, protože se z toho nechcem posrat. A je to zbytečné to hrotit do extrému úplně. Takže budeme dělat nějaké věci. Musím vyřešit fuck up z toho koncertu na víkend.
A tak, no. Teďka si jdu mít zuby, myslím si, hej. Svaně mě zajímalo, když tady jsou kluci, kteří se dívají, jestli když se holí, tak si jim staneš v medicky nějaké místo, které si neoholí. Mně se to vždycky stane, vždycky. Já teda holím poslepu, jo, takže možná proto, ale jdem jako poslepu, jako nedělám se to do zrcadla. Jdu si umýt zuby, jdem se pát na barák, jdem se pát na garáž, půjdem nachystat věci do tiskárny, zavezu mi do tiskárny a pak uvidíme, co se bude dít. Nebudem, Hane, učit orly lítat. Když to orl nějak udělal, tak každopádně, jak jsem říkal, že uvidím, co dneska budu ještě dělat, jsem se zatím zasekal s Hanem na garáži. Momentálně rozebíráme moje jezity. Mě to vůbec nevadí. No tobě ne, ale mě jo. Je to můj motor. No, ale můj jo. My jsme objednávali dneska ještě izolace na hadice, objednávali jsme nějaké další fitinky. Oh yeah. My jsme fitinkoví králové. A teďka jsme sundali ventilovýko, předěláváme tam fitinky. Všechno se točí kolem fitinek, kámo. To je auto jenom fitinka. To je auto jenom fitinka. No, no pojede na fitinky. Museli jsme jedno ventilovýko sundat, protože ta fitinka tam byla přidělána taková ta... Úplně obyč. A my jsme tam nechtěli takovou. Museli jsme sundat ventilovýko, protože tam byla matička. Z druhé strany. Já teďka oddělávám tmel. Han bude nitovat zpátky ten plíšek. A... Pojďme to na zpátky. Hrajou nám tady krásné rockové písně. Han je totiž velmi hiphopovo založený. A tak no, takže jsme se zatím zase s Hanem tady. Doděláme tohle. Jako doděláme, jakože... Že konec. No necháme tam, hlavně tam necháme ty špony. To bude nejlepší. Jsem čistil tenhle plíšek. Budem dělat další věci ještě, jestli se trošku tady zasekám dneska. Každopádně... Co bych ti k tomu řekl? Všude jsou fitinky. Už je natahané vedení k Westgateům. Tady takhle povede spodem. Objednávali jsme dneska omotávky na výfuk a na Westgatey. Objednávali jsme oba na turbo, protože jsme tam měli tady ten nějaký úplně jako klasik. Klasik normální. Bavil jsem se s Randolfem a ten se bavil s Fivekou a říkali, že tam máme dát titanové, že říkali? Titanové byly ty omotávky a i ten obal. Teď jsme objednali titanový obal a titanové omotávky z nějakého lavového kamene, nebo co tam bylo. Úplně jaký nesmysl. Co? Ze sauny lavové kameny. Jo, ze sauny, no. To vzali tady ve Frenštátě na bazéně a tak, no. Takže makáme, boucháme. Objednali jsme nové kečtenky ještě, protože tady jsou strašně malé ty vývody. A objednali jsme Races, protože Races má svoje. To jsem si nevšiml, takže jsme je objednali. A řešíme ještě na olejovém domku. Máme takový pain, protože vlastně tady z původního se veme šroub, tady z olejového filtru. Tam by tam měl sedět tak, že tam přišroubuješ tu podkovu, to je on, přišroubuješ tam tu podkovu a drží. Ale Standa má nějaký jiný, asi z nějakého jiného prostě roku nebo něco, možná se ten šroub měnil. A tím pádem nám to nesedí. Tady si pojedu pát na druhou garáž, protože tam máme nějaké náhradní díly a doufám, že tam bude. Fitinky, kde jsou fitinky? Fitinky. Fitinky. Ještě mě zajímá mě tvůj názor, jestli máme dát sání, kulér, vedení kuléru a turbo do černé barvy. Takže mi to napiš do komentářů pod tohle video a já se minimálně to jakoby bude rozhodovat o mém rozhodování. Hej, jinak Hane, já jsem si koupil dneska kam v obchodě přesní dávku. Cvrček. Jablečnou, tak jakou bych si jinou koupil? Kamo. Já jsem dostal chuť na přesní dávku, to jsem si koupil přesní dávku. A sojové rohlíky a nějakou, nevím co to bylo, sírovou pomazánku. Kámo, já jsem, hej, normálně, jak jsem teďka byl ten týden doma, no. Tak kámo, no mě úplně přeplo. Absolutně se neměl chuť na energetiáky, kámo. Nežeru žádné prostě hovna, snažím se prostě jíst normálně, kámo. Už tady jednou bylo. Hej, a víš co? Splaskl mi pupek. Fakt. Jo? Ne, fakt mi splaskl pupek. Už nejsem takový nafouklý. Už jak na dýmání pro ty starší už je strašně... No. To je na hovno, no. Ale necítím se líp, kamo, fakt. Protože jsem to moc přeháněl, podle mě už. Už jsme furt... Jsi starší už, no. Kamo, tak jedli jsme, nezlob se na mě, ale jedli jsme furt úplné bomby. Kebaby a furt jenom monstry a prostě furt takové věci, víš jak. Taky mi z toho jako jsme to, přepalovali jsme to, žádná voda,
Já teďka jsem si strašně oblíbil, i když je to zbytečné, ale malá magneska. A prostě piju tu. Kupuju si kvůli tomu na ústku samozřejmě. Já vím, že jsem měl období lahví a ty lahve jsem teďka někde zadrbal a nevím, kde je mám. Ale co říkáš na špony v motoru? Co si o tom myslíš? Jsou velice prospěšné. Jo? Když nevíš, co s penězma. Aha, jenom abyste chápali, proč tohle říkám. Je to proto, že tady je Hanův podkladený motor, který jezdil a nejezdí kvůli šponám. Takže asi tak. Kdyby se někdo chtěli SR-ko na prodej, rozebrané, za pětku je vaše, přijďte si. Mám klíče od garáže, skočíme sem, je vaše. Ne. Já mám ještě velké plány. Za sedmičku, dobré. Ať nežerem, Hane. Han tady, tak to jsem zvědav teďka, no, tak říkej. Já si myslím, že z mojí vytáhneme celá 400, 450 si myslím. Jo, 450? Chceš vytáhnout se serka, jo? No tak s tím specem, kamo, co budeme mít? Nevytáhneš. Nevytáhnu. Nevytáhneš. 450 koní nevytáhnem z mojeho ezerka, jo? Máš upravenou hlavu? No. Vačky? Máš tam vačky? BC cams? Nemám, no. No. A nemáš tam ani silné pružiny? Pružiny tam jsou podle mě jiné. Ty si nejsem... Já jsem si už hodně dočetl, pročetl jsem si fora a všechno. No. A na... Si, jakože máš prostě kovaný spodek, všechno. No. Tak tě potom brzdí nad 400 koní hlava. Jo? Na 400 koní tě potom brzdí hlava. Skrz vačky a silnější pružiny. Fakt? Takže já jsem si chtěl právě dostat na těch 400 koní, bo vím, že to prostě pro ten motor bezpečné, jestli se na to někdy teda dostane. Tak uvidíme, no. Uvidíme. Protože my jsme objednávali vlastně stroker kit, pružinky jsme podle mě taky objednávali. Já už si to nepamatuju, protože to je hrozně dlouho. Je to dlouho, no. A teď stojíme na šteftech na hlavu, které nejsou a pořádně ARPčko odkladá. Ale myslím, že i vačky třeba... No na 400 koní jsem si prostě dočetl, abys prostě... Kamu to ale tím pádem ztrácí úplně smysl ten motor. No. Protože vem si 400 koní prostě vytlačíš z jezeta v sériovém stavu, když ho naturbíš. No ale i z SR-ka vytáhneš. Jo, dobře, bezpečně těch 300 pade. No. No, ale když se chceš dostat těm 400, tak písty a ojky kované. No a pak stojíš. A potom stojíš na hlavě. Nad 400 stojíš na hlavě. To jakoby ne... počítám jenom jakože blok hlavu, nepočítám, že turbo, vstřiky... No jasné, já tě chápu, ale ti pádem to jakoby trošku postrádá smysl, chápeš? No jo, tak když máš prostě 14, tak ten motor tam patří, víš jak. Něco, když je třeba Lexus s 2JZ, tak taky už je tam to 2JZ, chápeš? Lexus 2. Takže nechceš tam třeba narvat RBčko. No jasno, ten jasno. Motor je. Ale to je jako trošku bullshit, no jestli se dostaneme na 400, a tak jako... Zase 400 s pěkným průběhem bude fajn. Jo, to asi jo. Víš, že když děláme pěkný průběh, tak to bude prostě parádní. Tady jsou samozřejmě i vačky, i pružinky, úplně všechno. Tady jsou becička vačky a becička pružinky. To je to úplně všechno. Oh yeah, tak budeme něco dělat. Nebo tady budeme furt točit výkly a neuděláme nic. Tady a horko. A dost. Tak, jenom kvůli téhle věci jsme to celé rozebrali. Protože tam byla vlastně tahle. Tohle tam bylo. A my tam dáme klasickou fitinku. Hej. Určitě jo, ne? Když to měl standard, tak to dáme i my. Jsem uvažoval, že by tam mohli nechat tohle, kamo, ne? Co? Tohle. Ale to tam nedáš, protože to má úplně jináčí koncovku. Jako nevyšlo by to, jo? No. Mě by zajímalo, jaký máš názor na tyhle fitinky, protože podle mě v Československu jsou dva tábory. Jedny je nestáší a jedny je milujou. A my jsme se rozhodli, že je tam dáme. Že bude milovat. Že je bude milovat. Proto jich máme ty vole 2000. Ale já jsem se třeba díval, i James Dean je používá, takže prostě asi nebudou tak špatné. No jak je má James Dean? Jak je má... Ty, hej, to je kamo, to je pro mě to modla, vole. Ale ne, tak je to můj vzor, kamo. Prostě je dobrý. A líbí se mi, jak je pokorný a všecko, to je kamo. To je prostě správný přístup. Tak s tím správným přístupem mi to podrží. Dobře, tu na to, mistře. Jinak podstatná věc, která je důležitá k těmto fittingám, a my ještě nemáme úplně ve všech velikostech, tak je tohle. To je přímo klíč na ty fittingy.
ze stejného materiálu a má takové zaseky. Takže pokud chceš dělat s těmahle fittingama, je ideální mít tyhle klíče úplně všechny. My je doufám budeme mít, takže když tak by se byli možná ochotní jí půjčit. Tak, máme večer. Já jsem měl dneska trošku nakonec i hořící den. Nakonec to celé zvrhlo. Bylo toho úplně mega moc. Nakonec večera jsem se ještě měl takový menší spor. Ale dopadlo to všechno dobře nakonec. Teďka jsem na kanclu. Jdu ještě dodělávat objednávky pro zákazníky. Nějaké objednávky pro nás, ještě máme na shopu všechno. Dovezl jsem dneska vzorek mikče, ale nemám ho tady, mám ho doma. Tak ti ho ještě dneska možná ukážu. Půjdu ještě do skladu, protože tam máme mega bordel. A musím tam dokupy. Jinak dneska vyšel nový weekly vlog a jsou na něm super ohlasy, takže mám mega radost. Jo, je to pravda. Dneska jsem vlastně po dlouhé době takzvaně hořel, takže už se těším, až budu mít tu mikinu hořím. Moc se na to těším. Vždycky si ji tady nechám, tak za takovým tím sklem, jak jsou čudlíky na požár. A vždycky, když budu mít nervy, tak rozbiju to okýnko a obleču tu mikinu. Protože to mi nestojí za to. Potřebuji se dát na chvilku, můžu mít kulicha, chill od práce za kompem. A jdu uklízet do skladu, protože je tu mega bordel. Je tady spousta krabic prázdných a tak to musím všechno pořezat. Dát do kupy a tak. Takže jdu na to. Oh yeah, pustím si boombox a bude dobře. Ty nejsi zamrzlý, ty žiješ. Ty vypadáš úplně stejně jak já už. Ale já rozdíl tobě něco dělám. More streamersky. Močky. Močálníci, vole. Já kdyby nikdy byl streamer, abych to nezvlast, ty vole. Být taková močka. Ještě samou jeho zmladí, vole. Tak. Pojďte po jednom, vystřihnu, že to nejde. Pojďte po jednom, když se tam se mnou ve skladu, tak tam kňučil pomalu, vole, že na něm ležím a že jsem moc těžký, vole. Samozřejmě, když nám jela 120 kg, co mám dělat, kam? Jasně. Tak 85. No, 85 si vážil tak 19. No, určitě. Blbečku, vole. Kapře. Zase to musím pípat. Jo, já jsem zapomněl, že slovo rendu je zprosté. No, každopádně je hodně hodin už. Nevím kolik. Kolik hodin? 22:26, to není tolik, ale ten den je... No, on byl moc dlouhý, protože jsem stával moc brzo. Já tež, kolik jsi stával? 7:20. Jo, když byl v nemocnici, že? No, ale udělali jsme dneska spoustu věcí. Stihl jsem zajet ještě do tiskárny a uklidili jsme s kaprem ten sklad. Budu ukázat. Uhni ty močko. Máme uklizeno, tady mám nachystané věci na odvez. A tak no, regaly, uklizené, všecko clean as fuck. Tak jak to má být. Nebuď žít, Randolfe, rozděl se s felakama, já se taky kam oddělím s chábrama. Rozdělím, ale teď nemám, chápeš to? Ne? Nemám. Bracho, najem toto, hento, všechno, to je jediné. Jaký najem, bracho? Jediné, dva. A dost. Dva, Lukáš. Už, jak už dva? Ne, Ostrava a tady. Já proplatím Ostravu ještě. Tak nebaď Ostravu. No jasný. Kapr, kam jdeš na tom koni? No. Kámo, teď jsme četli, že to bouchlo jde. Takže jdeme domů. Jdu se najíst, mám hladek. Dement. A tak. Jinak. Vítám tě u nového videa. Vítám tě u nového weekly vlogu. Až teď. Kapře, dělá si prdel, točíme, vole, 3 dny v kuse spolu. Ne, ale já bych se nedělal, kdyby si zapomněl natočit intro. No ne, no, to nevím, jestli jsem natočil. A ty máš Forzu? Já mám, bracho, Xbox a i Forzu, představ si. Z čeho jsi chtěl? Hej, Rendo. Počkej, lepší otázka. Ty máš Forzu? Já jo, z čeho jsi chtěl? Ta, a kde jsi vzal tu Forzu? Z jakou videjka? Jsi skoupil tu Forzu? Z jakou videjka jsi chtěl?
Ej, fialová bota, Randall má fialovou mikinu. Tak to byl Adi Randolph. Tak si vážíš věci? Tak si vážíš věci? Já si tebe myslíš? Ty kámo, chápeš to, že děcka v Africe nevěř v Čechu, je, ty tady hážeš botama? Ještě je s Mercedesem? S limitovanou edici pum? Kámo, to si děláš, to si dostal, že bys tak, jak by si s tom nechoval takhle. A dost. Randolfe, Randolfe. Jo, jo. Já jsem něco dostal, kdo tady dostal plnou krabici bot? Já? Pracho tolik bot jsem dostal ještě já, vole, to za ní. Keci prdy. Tak to jsem nedostal. Co to máš na nohách? Tak obrovské krabici bude tvoje boty. Ty v botách seš na gauči? To je můj gauč, nebo respektive já nevím, spím. Kdo ho složil? Tak, drž pec. Michal. Jo. A Michal je můj frak. Bejvávalo, bracho. Ody, ty by si zdala moje papání, že? Nelča měla chuť na písmenkovou polívku. Pár dní zpátky, tak jsem mi scháněl, hej, reálně už není úplně sranda sehnat písmenkovou polívku. Povedlo se mi to, koupil jsem dvě, tu jednu jsme snědli, ale tu druhou jsem na ní dostal chuť a udělali jsme si teďka na večeři. Vyupgradoval jsem si to vajíčkem a moje oblíbená ingredience, nakrát párek na kolečka a hodit ho tam. Není to žádný gurmánský zážitek, holkám se to teda líbí. Nelča není úplně nadšená, že jim takové věci, že mi neudělal normální veču, ale měl jsem na to chuť. Tak chci tě dirigovat. To je fakt. Protože jsem si to udělal sám. Napiš mi do komentářů pod tohle video, jestli máš rád písmenkovou polívku. Každopádně, jak říkám, byl problém ji sehnat a dělají jenom Knorr, co jsem našel, ale povedlo se. Ještě Nelča měl takovou fajn připomínku, proč to mám na tom hrnku, protože máme v obýváku docela nízký stůl, tak jsem si ho trošku vyvýšil. Tak je to klasický stůl, ale je prostě nízký. To je vlastně jako quick release k volantu. Takže tak, no. Ještě ne. To říkáš, Ody. Ody by to chtěla mít níž právě. Ody by to chtěla níž. Až na zemi by to chtěla. RIP. Jak to, že už tu jste? Protože Lukáš vidí vždycky pozdě. A dost. Noste to z vrchu dolů. Já jsem tvrdý rohlíč, jako. To je to dobré.